Welcome to my world. Welcome to my world. If you can't say they all can just do what they want, whatever they believe, you never judge someone. Nobody needs to tell you what. Dneska celý den prší, teďka výjimečně přechtalo, tak jsme to s Mikim hned dali ven. Mavruška zůstala v posteli, protože není zima. A makejte s námi. Už zase prší.